Dobrý večer, vážení diváci, vítejte u nedělního VIP světa. A ten nedělní VIP svět teď v 8 hodin je jenom krátký přehled, to je 10 minut. Za pár desítek minut vás čeká VIP svět speciál. A ten si nenechte ujít. Já jsem to udělal úplně jinak. Jo. Pozval jsem si do studia Pavla Novotného, bývalého krále bulváru. Takového emeritního krále bulváru Pavla Novotného, teď řeporyjského starostu. A vedeme spolu řeči. Jo. Vedeme spolu rozhovor a debaty o tom, proč a co a kdo a s kým v českém bulváru. Myslím, že po odvysílání dnešního dílu budeme mít spoustu nepřátel. A nezbyde, než většině celebrit přiznat, že je tady nový král bulváru. Tedy já s Pavlem Novotným to budeme komentovat. Bude to jako ostrý, jo. Bude to jako nepříjemný, to se spolehněte. A ještě předtím, než začne show s Pavlem Novotným, tak teď ten krátký přehled VIP zpráv. A teď první věc, jo. A náš štáb, respektive můj kolega David, vyrazil do terénu s kamerou za raperem Regem, kterého vyspovídal. Jo. Vyspovídal ho o všem možném. Toho kluka Rega mám hrozně rád. Jo. Je to takový self-made man. Jo. Rapper, který na sobě pracoval sám, vypracoval se, jako, jo, je dobrý, má spoustu fanoušků, dobře se tou hudbou živí. Jeho rodiče jsou Čecho-Vietnamci. Jo. Jeden z jeho rodičů je z Vietnamu a jeden je z Čech. Je to bezvadný kluk, strašně rád se směje, strašně energický. A David za ním jel a vyspovídal ho. A mimochodem, ono se taky spekuluje, že Rego má něco s Lucií Vondráčkou. Tak se na tu reportáž podívejte. My se teď nacházíme ve studiu, kde to všechno vzniká. Rego, na co se teď mohou diváci těšit a tví fanoušci? Připravuješ něco nového? Tak my máme novou písničku se slovenským DJem, který se jmenuje Majerý a s Luckou Vondráčkovou. Ta písnička se jmenuje Mám na tebe chuť a věřím, že už vyjde v květnu. Když si nakousl tu Lucii Vondráčkovou, jaká je s ní spolupráce? Lucka je skvělá profesionálka, velice pracovitá holka a strašně moc jsem rád, že mám tu možnost s ní už skoro po pátý vlastně spolupracovat. Ono se dost spekulovalo v bulváru, jestli náhodou s ní něco nemáš, tak jak to je? Máme spolu 5 písniček. Máme spolu 5 písniček a je to skvělá profesionálka a strašně se mi líbí, že mám tu možnost s ní spolupracovat. A nějaká jiskra jako nepřeskočila během té spolupráce? Ano, hudební. Hudební jiskra a doufám, že to jiskry bude ještě dlouho. Co ty a vztahy? Máš teď někoho? Já teď v současné době nikoho nemám. Chodíš na rande? Něco takového. Často? Moc ne. Já na to vlastně nemám moc čas a asi bych si už přál se nějakým způsobem usadit. Myslím si, že přišla ta správná chvilka, že už bych, že se mi vlastně jako líbí, vždycky se mi líbily dlouhodobý vztahy. A přál bych si to. A zatím mám teď tolik pracovních povinností, že tomu nevěnu úplně takovou pozornost, ale kdyby přišla ta pravá, tak by to samozřejmě bylo strašně skvělý. Vidíte, Rego s Lucií Vondráčkou nic nemá, akorát je dal dohromady prý z Vojnare. Tak, to byl Rego a můj kolega David. A teď pojďme k dalším celebritám. Karel Heřmánek a Pavel Zedníček, jo. Tak ty teď dostanou cenu Zlatý střevíček, to je filmový festival ve Zlíně a dostanou cenu za celoživotní mistrovství. Jo, zaslouží si to. Karel Heřmánek i Pavel Zedníček jsou pánové přes 70 roků, legendární čeští herci, baví publikum desítky let. Ani jeden z nich není bez chyby. Jo. Karel Heřmánek má divadlo Bez zábradlí, respektive se svojí ženou Hanou mají divadlo Bez zábradlí. Oni teď to nechali synovi, který to vede, tak uvidíme, jestli se mu to bude dařit. Karel Heřmánek se pořád potácel v provozu a ekonomice toho divadla. Jo. On, když ho člověk potkal, tak furt mlel o tom, kolik mu chybí peněz na tohle představení, kolik mu chybí na tamhle to a kdo mu nedal dotaci a kdo mu dá dotaci, kam bude žádat a kdo by mu pomohl. A myslím si, že už na Karla Heřmánka toho bylo moc. A je dobře, že to dal synovi, který bude mít víc energie se s tím poprat. Karel Heřmánek ale bude pořád hrát, pořád hraje některý představení divadla Bez zábradlí, což si myslím, že vzhledem k jeho věku je jako fajn. Jo. A tu cenu za to celoživotní mistrovství si jako zaslouží. Pavel Zedníček taky. Jo. Pavel Zedníček je hrozně energický chlapík.
tady dělal pořad Kurňa, co to je, dělal to několik let. Byl to pro nás hrozně velký projekt, jo. Pro televizi Barrandov to bylo jako těžký. Každý díl toho pořadu stál několik set tisíc korun. Jo, to je prostě drahý představení. Tam bylo publikum, tam bylo několik soutěžících, rekvizity, hudba, kapela. Prostě byla to pro nás velká show. Už to neděláme několik let, ale pořád se to reprízuje a pořád to máte rádi. Tak. A Pavel Zedníček má za ženu Hanku Kousalovou, která je motorem ty dvojice. Jo. Já si myslím, že Pavel Zedníček, kdyby neměl Hanku, tak už na to herectví možná kašle. Jo. Nevím, nechci mu sahat do svědomí, ale Hanka je taková ta, která má všem pořádek, která jako Pavle, tohle budeme dělat, tady pojedeme, tohle budeme dělat, tohle nebudeme dělat. Já myslím, že Pavel Zedníček zcela evidentně takovýhle řád potřebuje. A teď dostane jako cenu za celoživotní mistrovství. Zlatý střevíček. Ale takhle, měli by to dát trochu i tý Hance, to jo. Tak a teď další celebrita, Světlana Nálepková. Světlana Nálepková, česká herečka, a teď mě jako štve. Já ji neznám, já jsem ji nikdy v životě neviděl. Samozřejmě ji znám z televize a tak. Znám ji jako celebritu. A teď jsem čet jako s úžasem, že říká, že si prošla životníma situacema, který ji skoro jako zabili a zdrtili a tak. A že se rozhodla být životní koučkou. Životní koučkou, že se zdokonaluje v tom být životní koučkou. Životní koučka znamená člověk, který vám řekne, jak to ve skutečnosti na světě má být. Jo. Jak se máte chovat, co děláte blbě, co jste ve svém životě udělali blbě a takový. Já tohle to nemám moc rád, se přiznám. Jo. Protože když někdo není psycholog, jo, a je to jenom jako pocitový člověk, že je životní kouč, tak vždycky každému říká svoje názory. Nevím, jestli jsou jako objektivně pravdivý a hlavně, jestli to není nebezpečný. Jo. Nevím. Já jsem k tomuhle hodně podezřívavý. Možná jako až moc. Jo. Já si vzpomínám teď na Helenu Houdovou, to je nějaká modelka, která vám prej naučí přes telefon nebo přes internet nebo co spoustu věcí, včetně takový věcí jako třeba ejakulaci za 13 tisíc. Jak správně muž má ejakulovat se od Heleny Houdovy, naučíte za 13 tisíc. Já teda doufám, že tohleto Světlana Nálepková dělat jako nebude. Ale ta její aktivita mi je trochu podezřelá. Jo, já nechci říkat, že není špatný kouč. Dokonce ani neříkám, že dělat životního kouče je něco špatného. A nebo že ty lidi, kteří chtějí poradit v životě, jsou špatný. To určitě ne. Jenom nevím, jestli je správný, že to dělají veřejně známí osobnosti, protože to záruka úplně není. Ale úplně nevylučuju, že Světlana Nálepková bude lidem radit dobře. Třeba já jsem známý tím, že si radit nenechám. Já jsem mockrát chtěl, aby mě někdo poradil. Mockrát jsem i rady vyslech. Nikdy jsem se tím neřídil a blbě jsem udělal. Tak a teď moje oblíbený drbání show Tvoje tvář má známý hlas. Tvoje tvář má známý hlas je pro mě televizní show, kterou nemám moc rád. Jo, Tvoje tvář má známý hlas. To je princip, že český známý osobnosti se převlíkají za zahraniční známý osobnosti, aby ukázali, že umí zpívat jako ta zahraniční známá osobnost. Největší pruser je, když česká neznámá osobnost se převlíkne za neznámou zahraniční osobnost, aby zpívala jako neznámá zahraniční osobnost. To je tak zoufale nudný, že se to nedá vydržet. Jo. A teď ta Tvoje tvář má známý hlas na Nově měla jako inovaci, že český celebrity se oblíkají za jiný český celebrity. Jo. Třeba Denis Šafařík se oblíkal za Václava Neckáře, nebo převlíkal, nebo ho namaskoval jako Václava Neckáře a měl zpívat jako Václav Neckář. Pravda je, že se mu to docela dařilo. Jo. To mě zaujalo na celý tý Tvoje tvář má známý hlas. Možná víc než Václav Kopta, že se mu to dařilo. Mimochodem, je mu teda docela podobnej, to jsem si všiml. To je docela dobrý. Že jo? Já nevím, jestli máma toho Šafaříka něco neskrývá, že? Tak a to je všechno, ty zprávy, ty běžní. A teď znova, chci vás upozornit, že za pár desítek minut začne VIP svět speciál. A to si fakt nenechte ujít. Budu to dělat s Pavlem Novotným. Povedeme moudrý řeči o českých celebritách, o největších kauzách českého bulváru. Probereme určitě Daru Rollins a Lucii Vondráčkovou a Martina Michala a já nevím koho všeho a Veroniku Žilkovou a podobně. Bude to sranda, bude to velký.
Je to událost číslo jedna českého showbiznisu, tak si to nenechte ujít, teda událost číslo jedna. Událost číslo jedna tohoto týdne.